bude trošku pozitivnější v té druhé části. Bohumil Pečinka a Petros Michopoulos uvádí nekorektní politický podcast Keci a politika. Já bych chtěl začít tím, že když se řekne dotace, tak aspoň mně se vybaví automaticky zemědělská dotace. A když vlastně zabrousíme ke zdroji zemědělských dotací v Evropské unii, tak tam to vzniklo někdy začátkem 50. let a tím smyslem bylo vyrovnávání rozdílů mezi malými a středními podniky a těmi velkými. Takovým druhým vedlejším důvodem bylo zachovat takový ten bukolický ráz hlavně francouzského zemědělství, protože Francouzi byli hlavní příjemci těch dotací. No a my jsme vstoupili o 50 let po zavedení jednotné zemědělské politiky do tohohle sdružení a hned v Česku to dostalo vlastně ten absurdní rozměr, že máme jiné plochy, které se obdělávají, a jiní tady všechno ovládají velcí hráči, kterým se říká různě agrobaroni nebo agroprůmyslové podniky v čele dnes s Agrofertem a došlo k paradoxní situaci, že ten stát, zvlášť v posledních 10 letech, vypisoval ty dotační programy zaměřené na tyhle ty největší firmy. Takže zatímco na západě to slouží k vyrovnávání rozdílů malých, středních a velkých, tak tady to slouží k tomu, že se upevňuje moc těch velkých nad těmi malými. Takže úplně v rozporu s celou tou filozofií zadávání těch veřejných dotací. A aby toho nebylo málo, tak český stát v posledních 10 letech se často měl různé spory s Evropskou komisí, která nechtěla vyplácet určité dotace určitým podnikům. Ten český stát vlastně sloužil jako beranidlo k tomu, aby těm největším byly ty dotace vypláceny. Takže my jsme se tady v té první části předbíhali v různých paradoxech, ale za mě to je ten největší paradox. Ještě paradoxem je taky to, že zatímco původně ta zemědělská politika měla za cíl zachránit ty malé a střední, tak ta naše vede k tomu, že těm středním, malým a středním se vede hůř a hůř. A ztrácí konkurenční jako i ty malé výhody, co by mohly mít a tak dále, a tak dále. O tom bychom asi mohli mluvit, ale... A ještě se přichází s tím ideologickým návrhem